kapitola 0 až 20b, strana 8, cvičení 2, přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Co budeme počítat? Budeme rozkládat. Rozložíme 16 na 11 plus 5, nebo také na 5 plus 11. Použili jsme znalosti o dominové kartě. 18 rozložíme na 15 plus. Ano, říkáte to správně, plus 3 nebo také na 3 plus 15. Ještě jeden sloupeček. 17 rozložíme na 11 plus. 6 nebo na 6 plus 11. Zbytek dopočítejte a nezapomeňte používat znalosti o dominové kartě.